No, takže ahoj, zdravím vás u dalšího dílu, je to čtvrtý díl za sebou Fénix a v dnešním díle doděláme si toto. To si doděláme a no ještě uvidím, jak to udělám. Tady budu mít farmy a já si hodím nějaký texture pack. Ta XC je jiná, to je nic. Třeba tento. Tak. Jak vidíte, je to trošku hezčí, takže možná si ho nechám. Vidíte. Jiný koul. A všechno ostatní, tohle je světlejší. A to ostatní je taky světlejší. No, uvidíme, jak se mi bude líbit, no. Doděláme si... No, pardon. Za lak. A... Hop, zkusíme dát tady ten. Tenhle měl gamer, takže doufám, že se vám bude líbit. Tenhle měl gamer, takže doufám, že se vám bude líbit a no taky takovej hezkej. Ale necháme zatím tento, ale není tady vidět toto, takže tak dáme čisté. Tak mi napište do komentářů, jaký byste chtěli, tenhle ne, tenhle taky ne. Takže jenom tady ten, tento. Tento, anebo tento, já si zatím dám default. Já si zatím dám default a musím si připravit toto. A... Škat. Potřebuju toto. A jdeme dodělávat. Tak to musíme dodělat. Tady byla chodníček a tady bude voda. Pokud vím, tak dáme vodu. Myslím, že to půjde takhle, jenom ta voda může být. Kdyby něco, taky dám ještě sem nakonec. To je. Tak. A takhle ještě takto. Tak. Bude to takto. Konečně je to čtvrtý díl, takže vodu dáme sem. Ještě toto sem. Toto sem. Takže. Ještě si dojdeme pro kyblík.
Je tady docela dost. Je jich tady docela dost, no. Jo. Iron. A půjdeme si pro... Pro vodu. FPS. No zatím pěkný. No tady to je jasný, tady už. Počkej, já tady zkusím dát celá in. Aha. Doufám, že budu, že budem, zase budu. Doufám, že v dalším díle už budu s někým. Na tomto serveru bude dobré. Já dám first hove, šau a máme jenom max power 10. No, potřebujeme ještě jednoho, aby jsme měli víc síly, takže no uvidíme. Tak, dojdu si pro... Pro co si dojdu? Pro... Tady tyčky, kabel a vykybavtíme si ho. Ty chceš. Díky. Tady není vlna. Tady taky není vlna. Takže tady je vlna. Takže jo. Tady je možná málo světla, ale... Nevypadá to, jako kdyby tady bylo málo světla, ale... Asi jo. Vezmeme si tady ještě... Ty? Takže... Toto ještě musím dodělat. Takže... Takže takhle. Doufám, že mám nějaký seedy. 7. Hou si vem sebou, to dám místo dlouhu. A ještě v dnešním díle mám připraveno tvý farmu, jako ne tvý farmu, ježiši. No tvý farmu ještě musím si postavit. Doufám, že se mi vyvede ta tvý farma. Ale doufám, že jo, teda no. Já si zase předkopu místnost dole. No ne, vlastně dole. Ne, dole. Mám jenom toto, jo. Tak to škoda. Tak já bych měl mít někde ještě ty... Tři... Já myslím ale, že jsem měl vidět to, co... To je jedno. Tady je snad má, nevím.
Doufám, že budu mít dost, no. Já se teda ještě kouknu. Čtyři chleby. Tady je nějaký navar. A dělá, kouknu se, jej, promiňte, se ten lak. Uj. A kouknu se, hele, pěkný. Co se nedá dostat, co? Ne. Já vám ještě potom kickstart, no, pro všechny. Já vám ještě potom ukážu něco, ale to už... No, takže jsem zpět. Jenom jsem to musel přerušit. Už tam to máme, tady jsem si udělal takovou provizorní farmu, takže... Mě zabili. PVPčku, takže musím, jsem si to musel všechno nakopit od znova a když dám first hov, tak mám už jenom, už mám jen, mám 6 těch, takže je to špatný. A já potřebuji kosti, no tak půjdem na kosti. A levely, takže budu teď expit a tady asi na ně warp. X, XP, co tady za vlady? Jejich horst, nic moc, no. Tak typujeme expit hodně a uvidím, no. Musím hodně expit. Teď musím hlavně hodně expit, jo, takže... Teď hlavně musím hodně expit. Takže do příštího dílu už budu mít možná diamatch. Diamatch si udělám. Tak. My movies. Aha, tam je My movies, takže... Dělám si tady, tam je to jenom napsaný, jak jste mohli vidět. Potřebuju levely, XP... Co to je? Yeah. A ta už je určitě prázdná, no. Tady nic není v home. Kolem musím v home. Kde jinde bych teď mohl najít skeletony než venku? Takže... Slyším pavoučka. Parkrum teda. Tak to se můžou nechat. Aha. Tak já mám. Doufám, že aspoň stihneme něco na expit. Třeba nějaký tým, skeliktony. To jsem jenom 15, jo. No, uvidíme, no. Hele, skeleton, jo. Pojď, skeletona. Jo, dvě kosti. Hele, už mám první level. První level. Level, sakra.
Doufám, že se tohle video vám bude líbit. Bude to taky delší. Udělali jsme, splnili jsme to, co jsem chtěl, tvý farmu. A farmu na obilí. Já ji samozřejmě doladím. Ale to už až v offu. To už až v offu to doladím a... A budu něco stavět, ale... Myslím, že to je nějaký projekt na Meral Crafteru, ale... A dneska ne. Dneska jenom vydám toto video. Já budu se snažit ještě udělat jedno. Ale nevím, jestli mi to vyjde. Ale tam bychom se mohli potom vydat. Takže jsem zpět, jenom jsem se něco potřeboval ujistit. A skelekton. Půjdeme pro toho skelektona. A on je vevnitř. Ne. Jo, dobrý. Ale nepadlo mi z toho jenom šíp. Pak mi z toho jenom šíp. Já se půjdu kolem nahoru, ale... Fucking your ass. Hop. Hop. Vezmeme si šípy. Je to tady. Když já si to vezmu na enchant. Tady na tom PvP světě je dovoleno griefovat, takže. Takže já už se pro dnešek rozloučím, udělali jsme toho docela dost a teda doufám, že se vám tohle video líbilo, můžete lajkovat, odebírat a komentovat příštím díle u tohoto cyberroom. Tak zatím ahoj.